Eva Čejková-Vašková, zakladatelka projektu Ženy SRO, mým dnešním hostem v odpoledním M-rádiu. Evo, my jsme se před malou chvílí bavili o tom, že mnoho žen má v hlavě nějaký sen a v šuplíčku nějaký prostě svoje tajný nápady, který by třeba rády zrealizovali, ale nikdy to neudělají. Proč? My jsme dělali průzkum s Asociací malých středních podniků a živnostníků a s agenturou Ipsos letos v červnu a vyplývají z toho takové tři faktory, myslím si, nemoc překvapuje, protože tím prvním největším faktorem, na který opravdu odpověděla, potvrdila 80% žen, je strach. Mm-hmm. Prostě strach udělat ten první krok. Mm-hmm. Protože mají nějakou svou třeba jistotu, ať už v podobě třeba registrace na úřadu práce a podobně, a mají strach, když toho půjdou, že prostě ba naopak přijdou potom i o tu malou jistotu, co mají dneska. Druhý faktor, alarmující teda, je negativní vliv okolí. Nulová podpora okolí. Ale? Ano, přesně tak, protože hlavně teda ženy právě třeba v regionech mají prostě velice špatnou nebo až nízkou podporu rodiny, kdy přesně proč riskuješ a neblázni a teď máš tady svý jistý a jsteš ve čtyři doma, proč to jako zkoušet někde jinde. No a třetím faktorem jsou finance. Ale já zase vždycky těm ženám říkám, krom toho, že si potřebuju dodat odvahu a naučit se myslet na sebe a umět se jako namotivovat a nakopnout pro to udělat ten první krok, tak ani ty finance nemusí být vždy problémem, protože záleží, co chcete dělat, co může být ten váš sen nebo to vaše podnikání, protože ano, největším snem, to je zajímavý, žen, takový to vysněné podnikání je vlastní kavárna nebo cukrárna. Opravdu? Ano, tak tam říkám, ano, tam jsou potřeba nějaké investice, často nemalé a může to být riziko. Ale někdy to podnikání může začít v mnohem menším, aniž bych riskovala prostě a musela do toho dávat vysoký vstupní kapitál a prostě ty varianty jsou, ty cesty jsou, jenom se ženy nesmí bát a vyhledat prostě pomoc nebo nějaké okolí, které bude inspirovat a pomůže nakopnout. Je to tak, taky se říká, nebo v chytrých uvozovkách knížkách se píše přej si a celý vesmír se spojí, aby se to stalo. Jo, jo. To je to, v co doufám taky pořád. Super, my se o konkrétních vlastně příbězích, konkrétních žen budeme bavit za malou chvilku, ale teď si dáme Gwen Stefani a Baby Don't Lie.